narazí tam u videa, kde se mrknem na většinu, ne asi úplně všechny, ale většinu mých vlasových kreací za posledních 10 let. Video jste si hodně žádali a je pravda, že já se svýma vlasama vždycky vyváděla docela dost. Musím říct, že nemám od všeho fotky a rozhodně většina fotek je evidentně dost rozmazaných. Já byla prostě dokonalý fotograf už v útlém věku. Ale něco jsem našla a myslím si, že se nad tím hodně o ně pobavíme. Já si vlasy barvím už poměrně dlouho a vždycky jsem byla na něco víc extravagantního. Taková ta klasika mě moc nebavila. No to myslím si, že jde dost poznat. No, asi jdem rovnou na to. Tohle je asi nejstarší věc, kterou mám a nosila jsem tyhle vlasy mega dlouho. Prostě to byly krátký červený vlasy, nějak nic zajímavého, originálního. Vím, že když mě kadeřnice ostříhala, tak jsem běžela domů s mikinou na hlavě. Byla jsem z toho opravdu jako hodně zdrcená a postupně to dorostlo do téhle zvláštní dílky a tvaru. Bylo mi v té době 14 a cítila jsem se absolutně jako královna, protože jsem prostě měla zářivě červený vlasy. A nosila jsem je tak několik let, vždycky jsem měnil trochu ten odstín červený, ale myslím si, že jaký dobrý 2-3 roky mi vydržely. Jednu dobu, a to si pamatuju a nechápu, že mě za to naši nevykopli z domu. Jsem přišla domů a takhle jsem nosila pěšinku uprostřed a tam jsem měla vystříhaný číro. Takhle, jakoby vysoký. Bylo to výborný, hlavně to skvěle dorůstalo. Takhle by mi nápad jsem už nikdy potom s vlasama naštěstí neměla. A všechno, co bylo později, se mi vlastně do dneška tak nějak líbí, když aspoň vezmu potaz, kolik mi bylo, co frčelo a co jsem chtěla. Přesouváme se zhruba na jaro 2006. To bylo poprvé, co jsem byla u drahý kadeřnice, kde mě jako vlasy nestály, nevím, 200 až 500 korun. Už to nebylo barvení doma, už to mělo nějaký jako nápad. Líp je to asi vidět na téhle fotce, měla jsem prostě červený vlasy a do toho jsem měla tady takhle růžovou a blond. Pak vím, že jsem tenhle ten účes sama doma dobarvovala, že to bylo nějaký nadčervený a růžovou jsem přebarvila na černou a blondětá byla for blond. To byl můj asi druhý nejblbější nápad jako ever, protože prostě černá je osina v zadku. Mimo jiný, když jsem koukala na tady tu fotku, tak jsem se musela smát, protože vzadu v pozadí byly vidět moje dveře od pokoje a jsou totálně celý polepíkovaný. Tlensta obsese se zrodila už v roce 2006. V létě roce 2006 jsem se poznala s mojí kadeřnicí, která mi dělala vlasy vlastně půlku mýho života a s tou jsem si prošla nejbláznivějšíma změnama vůbec. Proč se mnou zrovna v tomhle videu dneska moje vlasy nespolupracují? Ta mi vlastně udělala tenhle jako polo krátký, polo dlouhý vlasy, který jsem nosila docela dlouho. Bylo to poměrně tmavý, studený a do toho sem tam bylo něco jako lehce blondětýho. Ten účes jsem absolutně milovala, protože ono to šlo jako různě rozcuchat, že to bylo tak jako třeba k jedné straně jako číro skoro, ale přitom to šlo jako vlastně učesat a bylo to poměrně jako sofistikovaný a formální. Takže tenhle ten účes já jsem fakt strašně milovala a měla jsem ho jako několikrát opakovaně, což si myslím, že se pak už skoro nikdy nestalo. Tenhle účes jsem měla i v takový červenější variantě, to znamená, že ten základ byl jako víc vínovej a bylo to jako červený ty melíry a bylo to už takový jako hustší, už si to jako začalo víc sedat, že budeme teda nechávat delší vlasy. Jenže kdykoliv já jsem chtěla dlouhý vlasy, tak mi najednou ruplo v bedně. A řekla jsem, OK, někde to ostříhej, mi to jedno prostě. Když přijdu ke kadeřnici, tak pak chci odcházet jako úplně jiný člověk. Co už mám v podstatě v hlavě do dneška. Takže tohle je hodně podobný účes, akorát jedna strana byla krátká, druhá byla jako delší. Bylo to skvělý, bylo to tady prostě nějak oranžovo, růžově nebo oranžovo červeně podbarvený, to samý dole. Tohle to byl absolutně skvělý účes, měla jsem ho docela dlouho. Hrozně jsem si s ním vyhrála. A dokonce vím, že jsem tady tohle stojí odbarvila na blond. Chvilku jsem to nosila jakože blondětý tady. Pak zase jednou jsem někam měla modrý šaty, takže jsem to obarvila na modro a měla jsem jako modrou ofinu v podstatě nebo podbarvenou modře a tady jako dole prostě modrý pramínek. To bylo taky super, akorát pak se začala ta modrá vymejvat do takový hnusný, plesnivý, zelený, to nebylo příjemný. Pak jsme pomalu začínali teda srovnávat nějak jako tu dílku. Tohle to byla asi doba, kdy jsem měla na hlavě nejvíc barev. Tehdy jsem měla 5 barev na hlavě. Měla jsem jako jednu půlku světle hnědou, druhou půlku tmavě hnědou. Všude byly jsem tam jako něco blondětýho a na té tmavé půlce byly fialové melíry a na té světlé půlce myslím, že byly oranžové melíry. Neptejte se
mě proč. Asi mi to v té době přišlo jako skvělý nápad. Zase nahoře se s tím dalo dělat blbostí, když to vyželelo, tak to bylo jako hezký, takhle to. Jako bavilo mě to a hlavně mě fakt bavila jako ta jedna strana taková a jedna taková, že to jako prostě... Tak a blížíme se konečně ke konci roku 2007. Já mám pocit, že jsem chodila ke kadeřnici vždycky po čtvrt až půl roce a vždycky za tu dobu se odehrála takováhle jako velká změna. Tohle jsou vlasy, od kterých mě hrozně mrzí, že nemám jako fotky v civilu, ale mám jenom fotky vždycky, když to bylo nějak jako crazy upravený a ne jak to vypadalo vlastně normálně, běžně, každodenně. Měla jsem v podstatě tmavě hněný mikádo, něco jako mám teď, akorát možná trochu kratší. A uprostřed, tady prostě kdybyste vzali tyhle vlasy, nabarvili je na blond, ale seřízli je. Prostě najednou takhle jako uprostřed hlavy byl vidět ostrej blondětej schod. To bylo boží, to byl jeden z nejpromakanějších účesů podle mě na světě. Prostě jste měli hnědou, šlo to do blond, konec blond a potom zase byla ta hnědá. Jediný co, tak to muselo být prakticky furt vyžehlený. Byl taky jako zajímavý, ale ne úplně nápadný. Ježíš, tohle fotka je příšerná, ale jaro 2008 a blížíme se k mýmu, co se vlasů týče, absolutně nejsrdcovějšímu roku. Co já mám pocit, že bych mohla říct úplně po každý, ale... Měla jsem trvalo, myslím si, že dvakrát a tohle, jak jsem měla kratší vlasy, to bylo úplně nejlepší, protože prostě ty vlasy, jak nebyly dlouhý, tak nebyly těžký, měla jsem tam ty krásné prstínky, oh, to, co bylo původně blond, tak se standardně nabarvilo prostě nějakou růžovou červenou, protože to byla prostě vždycky zábavná barva. A na zbytek se udělala teda trvalá ráno. Jsem to trochu učesala, co to šlo, pak jsem vzala takovou tu stříčku na kytky, takový ten rozprašovač na vodu. Lehce jsem tím postříkala vlasy, takhle se mi zmuchlala a bylo to. Když jsem chtěla, tak jsem to mohla vyžehlit, když jsem nechtěla, tak jsem to prostě jenom zmačkala. Geniální! Později jsem to nosila v takový jako teplý hnědý barvě s ofinou. To byl mega, mega prďácký look a ten mi myslím si, že vydržel docela dlouho. Jak se koukám na to, kdy byly pořízeny ty fotky, tak mi to evidentně zas tak dlouho nevydrželo. Koncem roku 2008 už vlastně to trvalo, začala odrůstat, už jsem to čím dál tím víc začala jako rovnat. Vlastně všechny tyhle vlasy byly oranžový a zbytek byl tmavej. A pak podle toho, kde jsem udělala pěšinku tak moc, byla vidět ta oranžová. To bylo taky docela dobrý, už to začínalo být trošku jako sofistikovanější. Vím, že si spousta z vás říká, jako, že tady to není sofistikovaný, ale. Na mě tehdy docela jo. Na jaře roku 2009 jsem si jako začala hrát na dámičku a v podstatě to, co bylo oranžový, tak potom to samozřejmě logicky bylo blond, takže to se vymylo. Já když se na to teď podívám, tak si říkám úplně jako proč? Na mě to je hrozná jako nuda, takový unilý jako... No a proto jsem se někdy na přelomu roku 2010 rozhodla, že teda zase půjdu do trvalý. Takže jsem měla v podstatě svoji barvu, trochu melíry, do toho ta trvalá, takže se to hezky jsem tam vlnilo. Myslím si, že někdy na podzim roku 2010 už jsem to nosila vyžehlený, no a protože byl koncert Lady Gaga, tak prostě mě švihlo klasika. Řekla jsem, že potřebuji mít prostě rovnou ofinu. A je pravda, že na koncert Lady Gaga jako jsem měla ještě, jsem si udělala, že tu mašličku a vypadalo to fakt peckově. Dokonce se mnou nějaký lidi fotili tehdy, jakože vypadám jako ona. Vidíte, že tady v tomhle období jsem poměrně jako uklidněná, jo? Na jaře teda 2011 mi zase trošku začalo hrabat, chodila jsem tam nějaký ty růžové proužky a potom jsem začala jako nechávat dorůstat tu ofinu, že teda už jí chci mít zase na stranu, protože hrozně rychle se to mastí, je to sranda, ale mám pocit, že to asi nejsem úplně já. V tuhle dobu byl můj absolutně vrcholný sen mít vlasy po bradavky, protože jsem nikdy v životě neměla dlouhý vlasy. Vždycky jsem měla traumata z toho, že jako malá jsem měla krátký vlasy a tak, takže to byl můj sen, tak jsem se s nima snažila nic moc nedělat, ale to bych to nebyla já. V létě 2011 najednou jsem si řekla, že chci být drska. Že to je vlastně jediná barva, kterou jsem jako na hlavě neměla, že jsem měla na hlavě všechno, jenom nezrzavou. První barvení úplně nedopadlo, takže jsem měla jako červený vlasy, ale asi za měsíc jsem to přebarvila a šla jsem nezrzavo. No a najednou podzim, já mám ty vlasy po prsa, přijde kadeřnice a říkám, hele víš co, jsme tam asi měsíc, stříhej to do hola. Rozhodla jsem se, že to rapidně zkrátím a nechám si vlastně podholit celý spodek v hlavě. A tak
takhle už se mě asi většina z vás pamatuje, že mám undercut, že mám tady všude dole ježka a přesto potom jdou teda blond vlasy. Nejdřív to byla taková jakože šlutá blond, hodně jsme tam dávali nějaký blbosti dolů, takže jsem tam měla nakreslenýho leoparda oranžovýho, měla jsem tam fialový srdíčka, měla jsem tam všechno možný. Ne, ten undercut je účes, který mi vydržel asi úplně nejdýl, byl absolutně boží, protože byl hrozně prakticky, hrozně jednoduchý. Bylo to zajímavý, ale jenom když jsem chtěla. Barvila jsem to na takovou tu bílo-šedou, barvila jsem to na fialovou, barvila jsem to na růžovou, na pastelový růžový, pastelový fialový, pastelový, já nevím co všechno. A to musím říct, že dostávaly moje vlasy docela dost zabrat, hlavně pak ke konci. A najednou zase ruplo mi v bedně, všichni to najednou začali mít, tenhle účes. Tak jsem se rozhodla, že z krátkovlasý blondýny je jediná cesta, jak to změnit. A to je bejt dlouhovlasá bruneta. Takže jsem se nechala prodloužit vlasy, furt jsem si držela undercut. Pak jsem to nechávala začínat dorůstat. Nechávala začínat. Sundala jsem prodloužený vlasy. Měla jsem to chvíli linku jako na hnědo. A pak už jsem do toho začala dávat modrou a všechno. Pak jsem skončila s fialovo-modrou. No a to jsme dneska tam, kde jsme. A o 8 let později zase mám 5 barev na hlavě. Absolutně to miluju. Ono se to samozřejmě mění každý umytí, ale mám tam tyrkysovou, mám tam tmavě fialovou, mám tam světle fialovou. Ne, tak jsou jenom 4 vlastně. Kecám. Ono se to asi nezdá, ale ani tohle, to, co má vypadat jako vodrosty, není moje barva. Ale je to suverénně nabarvený na hnědo, no. A poslední asi 3-4 roky chodím zase k jedné kadeřnici, protože vlastně ta moje už potom vlastně nestříhala. Neměla jsem s tím nikdy problémy doma, až teda na to číro, a to si moc nedivím. Neměla jsem s tím nikdy problémy ve škole. Moje vlasy jsou všechny moje, jsou v pohodě, žijou, nic jim není. Já taky žiju, nic mi taky není. Baví mě to a asi mě to bude bavit ještě hodně dlouho. Co plánuju dál? Netuším a ani to nechci tušit. Mě zase něco jako frkne přes nos a já se zase rozhodnu. Jsme zdárně na konci, dej mi dolů do komentářů, napište, jaký byl váš nejhorší účes. No a to je ode mě všechno, mějte se moc hezky a já se budu těšit u dalšího videa. Ahoj!